je driftovací motorová tříkolka a já se tady teď na ní zkusím naučit jezdit. Driftovací tříkolky, úžasná záležitost Mnichovo Hradiště, na letišti počívám tady helmu, tříkolku, všechno, co k tomu potřebujete. Ideální mezi dubnem a říjnem, dokud to dovolí počasí. Ty tříkolky vypadají tak trochu jako sekačka, nebo aspoň ten motor tak vypadá. Ale pozor, nenechte se zmýlit, jede to až 65 za hodinu a má to speciální návleky, takže skoro pořád driftujete. Je to hrozná zábava pro partu chlapů, myslím si úplně perfektní. Jestli se ti líbilo tohle driftovací video a chceš vidět i další zážitky, tak neváhej a odbírej.